byl blbej úhel teda. Zvláštně poskládal teďka, že? Jo, jo. Měli by dát góla. Jo, jo. Kroky. Proč střílel teda, když jsou v pěti? To má počkat do falu. Jo, pěkný Martin. To bylo pěkný. A pěkně vidíš, on šel na druhou stranu sám, jo, viděl, že tu tam nepřiběhl, to chci po našich rukách zhrajeme. Chci říct, že to ještě budou stranu, pas tam tak zbrání. Proč ohýbá hlavu? To šlaš aj nad rukama. Má před sebe dát ty ruce. To je dobrý, on pěkně ohrozí Robert. Je? On by si měl udělat lepší úhel, víš, jako ten. Kdo? Ještě, že nešel, ty vada. Zastoval. Už nejde. Prám to ruce. Krása, to bylo pěkný, ale kousíček. No. Budou střílet, ne? Pěkný Lukáš, že? Ne.